Ahoj přátelé, hele, takže já vás vítám. Já vás vítám u dnešního krátkého videa. Nebo krátkého, no zkrátka, hele. Ukázal jsem vám naší práci, mojí a táty. Hele, finišování na kapli v Praze. A tím, že my potřebujeme teďka sundat lešení, hele, tak jsme to zabalili malinko dřív. A vyrazili jsme, hele. Táta směr k domovu a já samozřejmě směr k nějaký vodě, kde chytneme nějakou šupinu, jo. Hele, nacházíme se na Litávce u takového pěkného jezu, který já vám teďka ukážu. Vydáme se tady kousek po průdu dolů a zkusíme projít co největší možný úsek, aby jsme, hele, už to odjíždí ryby. A tady nad jezem jsou tloušky. No jo, hele, už to fučí. Koukejte na to, hele, tady je moc hezký. Tady už odjíždějí ryby. A tady, hele, tady je takový krásný jez a pod ním to tady vyzkoušíme. Vydáme se i tamhle po první dolů, tam by mohla být nějaká pěkná tůň. A jo. A taky by mohl přijít nějaký pstružek, že? Bylo by to pěkný. No, tady nad jezem to necháme, tady nad jezem je to tak na suchou mouchu. Ale tady takovýhle pěkný plácek. Je to tady takový zarostlý, dalo by se zajít třeba i přespat někde. No. A tadyhle božniště, jo, tak jsme tady byli dělat mosty jednou. Takže hele, jdeme se navlíct do prsaček a ale jdeme, pustíme se do toho. Ale normálně jdu zavolat na ČES, protože tady jsou nade mnou dráty na nějakého vyššího napětí. A přímo v těch drátech prostě říkám si, co to tady bzučíme. Teda a my normálně prostě těch drátů se dotýkají tady větve břízy. A normálně to jiskří prostě, když jsem se tam podíval normálně a viděl jsem od týdny větelné, jak jde kouř, jo. To asi bych chtěl, aby někdo přijel a trošku to tady oříznu, nebo já nevím. No ale radši tam zavoláme a nahlásíme tamhle je sloup hnedka, tak nahlásíme ten sloup, jo. Jdeme najít, budeme kouknout, mělo by na něm určitě být nějaký číslo, jo, a být evidenční. Evidenční číslo. Tady je nějakých 19.22. Nic jiného tady není. Ale tady je ten jez, takhle vypadá ten jez, jo, ale koukejte na něj, kdy budeme chytat. To je moc pěkný jez, to. Jsem zvědavý, co chytnem, jo. Ale zavolal jsem hasiče, jsou už na cestě. Tak jsem zvědavý, no, asi si myslím, že to budu muset toho poříznout, protože co jiného s tím, no. No, ale pod těma stožárama by to mělo být vždycky vyřezaný, hele. Hele, vyčistil jsem si, jak jsme byli s Václavem, hele, na zájení, tak mi tam naviják spadnul do písku, hele, a nachytal se do něj prostě jemňoučký píseček, takovej hnusný. A já bych tady v autě měl mít někde makyťáckou, hele, vazelínu, kterou přesně bych potřeboval, ale už ji asi vidím. Jo. Ne, počkej, to je tempera. Tempera ne. Tak, MPčko, to je ono. Jo.
ale vypadá to, že už jedou. Tím jdeme na ně mávnout. A jdeme na ně mávnout. No ale kluci už se asi poradějí. To budu muset všechno vyřezat, no, jo. No, to je furt, ono to nic, že jo, teďka se přepálí, ta jedna větvička se přepálí a bohorek z té větvičky samozřejmě dopadne na zem, že jo. No a pokud to zůstane žavý, tak stačí, aby trošku fouklo, ale už to jede, vole, fakt vole, jak svině. A já už jsem i viděl, jak od toho jde kouš normálně. Chlapi si poraděj. A tady bychom možná mohli dát to dvoubarevný, anebo vůbec, ale dáme tam, kde to bylo, tyhle ty zelený, ty byly taky úspěšný. Ty vole, já to váž. Ne, tak to jsem udělal blbost, hele. Vážu ty vole a nemám to protažený očkama, no nejsem blbec. Ale, ty vole, byla tam ryba, přátelé, ale byla tam ryba, kontakt. Docela takový jako, takový až takovým čtvrhovým nádechem, no. A ne to je, ale koukáš, že to chce, když jsou spíš ve sloupci, jo, že to chce spíš to trošku jako přizvednout a když je to přizvednutý malinko, jo. Já mám celou dobu do prdele, já celou dobu nenahrávám to, prčic. No nic, ale chytli jsme teďka dva tlustíky, čudly. Ale tohle je pěkná tůň, jo. A tam je další pěkná tůň a za ní další a další a další. A jdem.
stejná hoř. Moc pěkný místo, hele. Hezky nahoř, pěkný místo. To je jáma, to je jáma. To je jámička, pěkně. Ale poslední tady to místo. Ale se nejlepší. Ale je tam něco, wow, něco tam je, nějaká pěkná ryba velká, ale pěkný tloušť, pěkný tloušťák za nataženou nymfu. Krásný, ale koukejte na něj. Hezky, je to pravda. Tak pojď se nám ukázat. No jo. Krásný tloušť. Tak utíkej. Takže přátelé, ale první úsek máme za sebou. První úsek máme za sebou, ale stromy už jsou pryč. Hasiči taky. Máme chycený, hele, mrkneme na to. Já myslím, že tam moc velký číslo hrozlo, ale myslím si, že není ani dvouciferný. Ale 6 ryb, jo. Máme 6 rybek, pár záběrů takových možná pstruhových, dejme tomu. A my teďka přejedeme, hele, přejedeme na nový jez, na další jez. Kde vím, že nějaký ten potočák prostě někdy je. A doufám, že nějaký ho chytnem dneska, jo. Rozhodně bych se na něj chtěl podívat. A no jest, hele, jest jako pěkný, ale jako tý ryby úplně tady moc není, no. Hele, jak to tady vypadá z hora? Jak to vypadá z hora, jo? Tak jako pěkně, no. Pěkně to vypadá, ale prostě rybářský nezajímavý vůbec. No. A tam je teďka nějaká ryba. Rybka, teda rybka, ne ryba. A jak to vypadá takhle zhora tady. Tady, tady jsem právě očekával, že nějaký utečkáče dostaneme. Tady je takový pěkný, jo. Ale nepřišlo nic, jo. Ale tady určitě nějaký schovaný bude, jo.
A my tam máme dole tu ludořit, může být, ne, sedem na to. Sedem na to a jedem. Jedem za lepším, ne, co říkáte? Já bych řešil. A tý tůni, no. Tak přátelé, hele, jsme u dalšího jezu. Mnozí z vás určitě ten jez už zná. A já doufám, ale já ho vezmu normálně takhle ze zadu. A já doufám, že jich nemám nějakýho pěknýho potočáku. Opatrně. Ale ještě tam musíme dát nějaký... Ještě musíme dát něco na přívěd, ale co mi tam dáme? Tam v tom bordelu nahoře, tam bude určitě nějaký. Tam určitě nějaký bude. Na přívěz dáme po špatku. Se docela těším, ale až se položíme do vody trošku. Dneska je opravdu hyčák jako kráva. K tomu můžeme docela příjemně sednout. Ty vole, to je to tak pěkný takový, hele. Musíme vyzkoušet. Pěkný, pěkný, hele. Pěkný a máme pstruha asi. Hezký, hezký, na pošvatku. Hele, takže máme krásný pstruha. To, nevím, jestli je to duhák nebo potočák normálně. Ne, potočák, krásný. Tak přátelé, hele, chytli jsme krásnýho pstrouška, pustili jsme ho. No a jdeme zkusit chytit dalšího, ale šup, šup a je to na větvi. Tomu se říká šup tam. Takzvaně, hele, lidově šup tam ty. Tak, hele, jsme na dalším jezu. Tady jsem byl s Vráťou poprvé jsem tady byl s Vráťou. A tady je vlastně tam, co teďka půjdeme, tak tam je zbytek staronového jezu. A
Ale ten, tady byla povodeň a ten se tady provalil na jednom místě, přijela kláda, připlula kláda, ale je se provalil, takže ho celý strhli a nechali z něj vlastně teďka. Teďka stojíme v podstatě na základech toho bytkoho jezu. Nyní stojíme vlastně na základech toho jezu a tím, že mi něho provali, tak jsem objevil starý bývalý jez, který tady byl takhle dřevěný. To hezký, takový nebo hezký, takový zajímavý. Ale hlavně tady vždycky bývaly nějaké bývaly struze, jo. Takže nahodit a jdeme na ně. Tady pěkná hloubka, jo. Ale co to je? Klac. To je, ty vole, krásný, hele, krásný potočák další. No tak to je pecka. No ještě, že jo, natáčíme, dobrý. To je pecka, ten je nádherný, hele. Nádherný potočák. Pojď sem, kámo, prohlídeme si tě. A takhle se jdeme, no, ty vole. Krásný potočák. Koukejte na ty krásy, jak je krásně vybarvený, no tak ty seš nádherný. Ty seš krásný. O, krásný potočák.
Takže ale museli jsme mu pomoct trošičku, aby to rozdejchal. Počkali jsme, až si sám hele odplave. Já jsem se lehkýka. No a jdeme najít a chytit dalšího hala. Tloušťá. Nějaký rafnutý od nějaký draviny, ale rafnutý od nějaký draviny, tak to ale. Vidíte to, jak je taky od něčeho, nebo třeba tam nic nevidím, nějaký tam asi. Co ti je? No, to je nějaký rafnutý od něčeho, hala. Tak utíkej. Počkat. Takže. Tam ten pstruh, tenhle pstruh a tenhle pstruh. Hele, a hop, a jedem, a dalšího, a bum. Ale už to máme, no, to bylo na přívěs malý tlouštík. Zastavíme se na našem kempovacím místě. Jestli tam něco přijde, jo. Co máme, co to je, ty vole, co to je? Kdyby další pstruh, ale ten je taky velký, ty krávo. No, tak to je paráda, přátelé. To je opravdu pěkný. Tak, to se mi moc líbí, takováhle rybačka dnešní, hele. Dnešní rybačka se mi moc líbí, to jo. Udělali jsme moc dobře.
A prčíme dál, hele. A to je, teďka jsme něco zapřáhli, něco máme. Máme nějakou velkou rybu, jo.
Vůbec nevím, co to je. Jdeme další pstruh, přátelé. Tadyhle v té tišině, ty vole, proč ne? Další krásný pstruh, ale tak pojď, kámo. No, dostat z těch kmenů, no. Další, hele, ten má tak 20. No. Ua. A je to, a je volnej, utíkej, kámo. Utíkej, kámo, utíkej, utíkej. Hele, ty vole, ty tam byl další, přátelé. Další krásný drbánek. Hele, je tam ryba. Nahráváme, je tam ryba, je to další potočák. Standardní velikosti kolem 40, 35, 30, 35. Krásný, ale ráda. Tak, pojď sem, kámo, já tě pustím. No, samozřejmě jsou to všechno granuláči, který prostě nemají tu zadní poutev vůbec velkou, i když tenhle ten docela jo. Ale na rudořitku. Koukejte na něj, krásný. Tak pojď.
Zase důležitku, no. Tady musí být víc. Drp. My bychom možná nemohli najít ještě tu velkou dvořitku, tu těžší. Co to je? Další. Další potočák. Další potočák, ale tyhle, on do toho trbnul, já jsem zasek a strefil jsem ho do boku, tyhle. Tak toho musíme rychle odstat z vody. Klid, klid, kámo, klid. Další. Takže hele, akorát jsem pustil pstruha a akorát se vybila baterka, to bylo hezký, to se povedlo. Takže hele, máme, přátelé, máme 15 ryb, z toho 6 potočáků, hele, a teďka nahodíme a přijde určitě další. A teď byl potah, teď byl potah, přátelé.
jsme to rozpašili asi všechno. Hele, je tam ryba, krásný, krásný. Doufám, že jsi toho viděli, jo, krásně skáčeš, kámo, krásně, no jo, ty jsi teda skokan. Krásný záběr, ty vole, přišel. Tak co, kde seš? Tady seš. To je tam, ale víš co, já si tě vezmu tam nakonec, nebo ty mi to tady celý ještě rozpaší, člověk. Ty vole, ten je hluboko, ale přátelé, ty vole, tak to bude operačka. To bude operačka do prčic. Ty hladovče jeden. Nech toho, kámo, stůj. Utíkej. Vypadá to, že ten to dá. To byl salovec, ale. Takže další. Šup.
Ale tam byl teďka záběr, přátel. Tam byl záběr. Záběr a láska. Takhle, přátelé, jsme na našem oblíbeném místě u elektrárny. Ale tady je, ty vole, to je směšně málo vody, přátelé, opravdu. Ale tady, lidi, tady je tak strašně málo vody, že to snad ani nebudu zkoušet, ale vidím tam nějaký kroužky od čudel. Tady je taková jáma, ty vole, tady by mohl být. Teď jsem nahodil hned se k tomu rozdělá nějaká ryba větší. To bude tloušť, ale jo, je to tloušťák. Ale takhle podívej mi.
Hezky. Ale přátelé, máme dabla nějakýho, máme potočáka. Ale na flešovou pošvatku. Na flešovou pošvatku, krásnej. Klid, kámo. No, super. Je to. A je volnej. To typu na dalšího potočáka. A je tam, hele. Je tam další potočák. Sice menší. Dneska asi nejmenší. Ale i tak moc krásný, hele. Ale tenhle ten je zase úplně prostě červených tyček. Koukejte na nějaký. Tak to tady celý zamotal tam. Tak se tady držíme, máme opřený takhle o zrcátko. A jdeme k jezu. Tak, hele, a jdeme. Tak vezmeme to pěkně postupně. Pěkně zprava doleva. A je to, přátelé. A jsem mokrý. Nemohl jsem se ho tam tady dostat ven, ty vole. Přátelé, a je to jasný. Je to jasný, hele, cvakli jsme dur. Takže první letošní úplná, hele. Hele, vypadá to, že jsem všechno, že to je dobrý, hele, telefon je suchý, trošičku, no, nic nebude snad. No, baterky to snad rozdýchají, no a my se jdeme převlíknout. Hele, nicméně, chytli jsme spoustu krásných ryb. Hlavně je mít se do čeho převlíknout normálně. No, cítím, jak mi to krásně protejkáš, až na palce u nohy, tyjo, to je paráda, opravdu. Nic, přátelé, hele, já se s váma prozatím loučím, jdu se tak nějak dohromady připravit na cestu a pofrčím, hele. Pofrčím, protože mám co sušit doma.